to bylo čumový, co říkala. O čumo. No, to je o čumový. Čumová, to je jedna učitelka. Tak dělej. Ičko, co bych tady měl povědět? Říkej něco dým. Jednou jsme se dohodli na žádném perfekci. Jednání. Tak to tady bude. A teď by řekni Vašku. Já nemůžu jít za tleme. Naronne, puterí. Ty vole, jak se tady Udělej scary movie. Koč, na to čekáš? Můžu mluvit s Koudem. On to kaze to neviděl. To je moje partěta. Nebo ty na pokoj. Halo? Konečně to můžu mluvit s tím, s Koudem? Ano, to teda ne. A holka viděl kazety. Dobře, prokoukáš mě. Můžu mu nechat čas? A jak se to píše? Jo. A řekni to, že nevidí a potom máte 5 hodin vůči. Já nevidím, to je mnohem lepší.